Takže čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska to bude geometrie přichází. Co dneska bude? Je zvláštní, že na těch tutoriálech, jak jsou v mobizem, tak je tam těch tutoriálech jenom geometrie než. Vše zvláštní, to je zvláštní. Spíšte se zahrnout do challenge. Další secret coin. Potom už nic. Thank you.
Pardon. Sakra, jsem se v tom zapletl. Nezapomeňte dát like nebo odběr a případně zvoneček, aby vám už něco neuteklo, takže zatím čus.